Podepsáním memoranda vyvrcholil první den třídenního pracovního setkání zástupců partnerských měst Lovosic a Kosvigu. Od soboty do pondělí hostili Lovosice skupinu zástupců města Kosvik v čele s primátorem Kosvigu Frankem Neupoldem. Na sobotní úvodní setkání byla připravena plavba po Labi. Během plavby lodi Porta Bohemika 1 do Vaňova a zpět proběhl pracovní workshop, v rámci něhož se prezentovala obě partnerská města. Město Kosvik představil sám jeho primátor Frank Neupold, který je ve funkci necelý rok. Ich hab's etwas schwer, weil ich bin erst seit einem Jahr Oberbürgermeister in Kosvik und habe das alles geerbt. Ja, und ansonsten kenne ich Herrn Körneck jetzt seit einem Jahr und es ist für mich auch ein Neuanfang. Also aus der Geschichte heraus, wie es entstanden ist, kann ich nichts erzählen. Also Lovosice ist ja nur unsere zweite Partnerstadt und das bedeutet für uns ganz viel, weil es macht ganz viel Spaß und ich denke, ja, es gehört sich einfach, dass man sich trifft. Und zumal Kosvik und Lovosice auch so sehr, sehr nah ist. Wir sind ja innerhalb von 2 Stunden mit der Autobahn. Že toho mají obě města mnoho společného, ví dobře i lovosický starosta Jan Kulhánek. Na úrovni starosta nebo pan primátor, tak se setkáváme buď podle potřeby, ale pravidelně vždycky na nový rok, koncerty a tak dále, takže takové ty návštěvy při větších slavnostních příležitostech, to je 2x, 3x do roka. A na úrovni zastupitelů, to je 2x do roka, tento workshop je prakticky asi největší akcí, kterou jsme dělali prostě v rámci partnerských vztahů. Myslím si, že je to velice příjemné a dá se říct i velice, velice užitečné partnerství, protože máme spoustu společných bodů, společných problémů k řešení. Ať už to byla průmyslové zóny, ať už je to zaměstnanost nebo nezaměstnanost v našich městech. Stejné problémy jsme měli v roce 2002 při povodni a po povodni řešení. Takže těch problémů je hodně a myslím si, že i tento workshop na to úplně krásně a plynule navazuje na řešení všeho toho, čím se musíme zabývat. Lovosice si od spolupráce slibují hlavně získávání dotací v rámci zahraničních vztahů. Nejbližším cílem je získat finanční prostředky na rekonstrukci staré radnice. Společně s německými partnery pak chtějí pátrat po majitelích hrobů na lovosickém hřbitově tak, aby jej poté mohli společnými silami zrekonstruovat. Tuto myšlenku také oba zástupci měst potvrdili podpisem memoranda o spolupráci. V rámci workshopu byly rovněž představeny některé z institucí města Lovosice. Třetí základní školu představila Marie Pelikánová, Dům dětí a mládeže Elko Vendula Krčmářová, kulturní středisko Lovoš Martin Kol a aktivity farní charity představila Petra Bímonová. Pro hosty z Kosvigu byl připraven i po skončení plavby bohatý program. Až se vrátíme teda do Lovosic dneska odpoledne, tak kolem mezi 4:30 a 5:30 budeme s našimi přáteli z Kosvigu odjíždět do Třebívlic, kde bude probíhat, kde jsme dostali teda pozvánku od obce Třebívlice na jejich vinobraní. A to byl teda program dnešního dne. V neděli svůj v areálu Lesoparku Osmička předvedly dětské taneční skupiny Magnetic Steps, Warm Street a dětský domov Dlaškovice. Pro sportovce byl připraven turnaj v házené, kde proti sobě nastoupily týmy mládeže z Lovosic a Kosvigu. V pondělí pak zástupci Lovosic pozvali přátele z Kosvigu na tradiční Václavskou pouť. V areálu Osmičky v závěru vystoupila taneční skupina Kosvik. Pracovní setkání bylo financováno z programu na podporu přeshraniční spolupráce mezi Českou republikou a svobodným státem Sasko. Cíl 3.